pokud chcete další video, musíte u tohohle videa dát 50 lajků. Support, jedem, bomby, parádička a druhá towerka dole, lightning, on tam dá skeleton army. Dopr kvančit z takovýho elíku na tu princeznu a ona nechce dva. Jo, je tady další clan battle weekend. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme clan battle s váma. Nevím jestli zrovna s tebou, ale s tebou třeba jo. Protože dneska, vůbec nic jsem předem neoznamoval, dneska si zahraju ve videu clan battle s váma. A teď uvidíte, jak to bude lítat. Ty žádosti o clan battle, OK? Uvidíme, kdo to pošle první, mezi tím se tady něco requestneme, requestuju Goblin Gang poslední dobou, chtěl bych ho dát na 12. Otevřeme free chestku, opening jak něco. A jako vždycky, samozřejmě, co jsem koukal pod minulým Clash Royale videem, tak píšete mi, je to pravda, OK, uznávám. Je pravda, že asi neumím hrát s ničím jiným, než je Lavaloon. Proto se teďka snažím, trénuji OK úplně s jinýma dekama, jenom proto, abych nehrál furt s tou lávou. A dneska pojedeme tady ten, je to strašně známý deck, OK, znají ho snad úplně všichni, kdo se v té hře aspoň trošku orientujou. Je to teda Battle Ram 3 muškety deck. A s tím budu útočit, ten budu používat tady v clan battlech, takže hned to pošlu. Jsem zvědavý, kdo se připojí, doufám, že to bude někdo, kdo aspoň trošku umí hrát, aspoň tak dobře jako já. To nebylo trefný. Dobrý, máme tady Knight Rayho, jak jsem četl doméno, tak jsem téměř nezahlíd, co má zadek, takže bohužel. Good luck. Tak, obě strany začínají kolektorem. O, pozor, oba máme kolektor, to bude dobrý. Distract na Wizarda, oh shit. V celku agresivní golem, abych pravdu řekl. OK, tak já nevím, co mám hrát teďka. Vůbec nevím, co mám hrát. To je konec. To se nepodařilo. Tady Rary ví, který deck hraju. Tak snad mě v tom i patřičně podpoří. Já jdu 3 muškety touhle stranou. Fuck. Aha, Reddy děkuju, tak Reddy mě tady nechal v bitvě sám, lívnul. Jsem asi trošku přesvícenej, co? To dám takhle na stranu trošku. Ať nejsem tak přesvícený. Děkuju, skvělá clan battle Rary, nechal jsi mě v tom fakt krásně. Posíláme další, jestli mi to vezme zase on takovou. Dobrý, nějaký Jindra. Tak jo, Jindra YouTube. Známej, velmi velmi známej lávadek. Hrával jsem ho ještě takhle taky dřív, pak jsem zaměnil Skeleton Army za Goblin Gang, takže uvidíme. Takže Lavaloon. No do prdele. Haha, to bylo dobrý, jak se retargetnul. Tohle by neměl být problém. Má šípy, on má v deku šípy a má je i nachystaný, paráda. Super. Má šípy nachystaný, má je v ruce, paráda. Takže jestli nahodí nějaký miniony, tak je konec. Super. Čekám na zničenou věž.
A jsou tam. Tři muškety jedou. Tři muškety v akci. Tady už to týpci vzdali. Good game. Takhle se mi to líbí. Takhle jsem si to představoval, dámy a pánové. Takže Jindro, děkuju za Clan Battle. Nevím, jestli se hodláte nějak vyměňovat, nebo jestli mi to tady budete akceptovat. Připíšu jednu zprávičku. Sakra. Jak se říká tomu, když chcete poslat jakože request, takovýhle? To je to jako request o Clan Battle? Asi jako se to tak dá říkat, že jo? Tak jsem to tady nějak takhle napsal. Tak jdeme třeba s Davidem, s tím jsme ještě neutočili. Tak, David hraje. Ježiši Kriste, to je deck. Elite Barboš, Lumber, Minion Horda, Skeleton Arma. No, teda to si užijem teda. Ale tak v té kombinaci s tím mým deckem bychom snad něco dokázat mohli. Tak uvidíme. To asi ani nebudu no tak to nebudu ani supportovat. What? What? Tak ten log bude dobrý. Mohu ho dát teda dál, aby to hitlo i towerku. To jako Davide to nebyl úplně dobrý tah. Zkusme takto a dámy a pánové, máme právě ošéfený obě strany. Z části ošéfený. Jedna towerka jde málem dolů a druhou jsme pěkně načali. Takže super. Tak to bylo docela brzo. Tyjo, ten Goblin Gang, kámo. Nehraj to jako Ogi, všechno si tam dal brzo. Já se tady postarám o mušketu. Paráda. Co takhle? Taková... Oh. Kurva. To jak to... OK. OK. Nemám s tím problém. Skutku zajímavý tah. Nachystej si log, Davide. Nemáš ho na ruce. Ah! On tam dá skeleton army. Šípy měl, no to nepomůže. Jsem měl počkat s tím elíkem, no. Jeden balón. To by bylo docela brutální, kdyby to zvládli naklonovat. Jako čtyři barely na towerce. Towerka se krásně zaměřila tady na Knighta, takže balon si proletí, Lumber, všechno na towerce. Skeletoni se na druhé straně postarali taky o towerku. Krásný lok tady od Davida, ten toho hitl docela dost. Já jdu tři muškety z téhle strany. Doufám, že David nahodí šípy. No, to moh. Dobrý šípy od Davida, dobrý šípy. Dámy a pánové, pokusíme se takhle, o tři. Bad try. Já chtěl tři hvězdy, Davide. Makej. Kdyby si ten log hodil se šípama tamhle na tu druhou, tak jsme dali tři. Ale nevadí. Furt nevadí, vyhráli jsme, je to v pořádku. Prohráli jsme jenom první bitvu s tím Rerim a ten mě v tom teda nechal, takže... Jinak se teda zatím daří pěkně. Pěkně bojujou hoši. And Mastýr SK. Zkusíme, co je v tobě, chlapče, když jsi v tak dobrém klanu, jako je ten náš. Jo, hodně známý deck, ten se hrál v Grand Challengech, než přišla Nightwitchka, pochopitelně. Takže tady máme Exehawk deck. Skvěle, hoď to tam. Skvěle počkal. Aha, nepočkal. Tak ty dva logy. Ty jsou dobrý. Dobrý light. Docela dobrý lightning. Co to tam je? Vička a co je zatím? Jo, skeleton, dobrý. Hoď tam to tornádo. No, na towerku ho šoupni, dobrý. Dobrý, to se ti povedlo. Ne, Davide, ty jsi endmaster. Ale jako jo, dobrý. Vedeme, budu klidný. Tady to už téměř do lightningu je. Distract bude dobrý nápad. Šup. No tak to nebylo úplně nejlepší. Heh.
tyhle ty malý. Dobrý tornádo. Jestli se potřebovalo procyclit, tak to teda si se mohl asi nechat, nebo? Nepotřeboval procyclit. Myslím si, že to prostě pustil, no. Na poslední chvíli pokládám... Nepokládám kolektor. Do pěrdele, dobrý lightning, ten bude dobrý. Ten bude dobrý. Parádička. Lok, který zabije exíka, vezme tady ty malý skeletony a ještě tady si pomůže. Tak, fireballka to docela bolí. Jestli mají ještě lok k tomu, tak to bude bolet ještě víc. Zkusme takto, jestli mají lok nebo zev, tak mě šibe. Dobrý, netrefili se z části. Tower down, tady lok, suprovej. Tady úžasný distract na Wizarda, plus ještě tady Knight. Zas tak perfekt to nebylo, ale tohle už je v pohodě. Dobrý freeze. Zkusím agresivní tři muškety. Doufám, že mě tady nějak podpoří. Podpoří. Support, jedem, bomby, parádička a druhá towerka dole, lightning, je tam. To bylo parádní, to bylo hodně dobře zahraný, jedeme dál, mají teda zeb, že jo, to si pamatuju. Tady to vypadá na tři. Správný tornádo, to není vůbec dobrý. Ale my bychom vlastně sundali dvě towerky, takže dobrý, už jsem si zase trošku něčeho nevšiml. Super! Já doufám, že to točí všechno dobře, protože já jsem pak vždycky naštvaný, vždycky se najde nějaká chyba, je to poměrně častá věc. Danny, jdeme proti Dannymu. Ukaž, co v tobě je, chlape, a co máš za deck? Fast cycle deck s raketkou a infernem. To vypadá dobře. Počkej, co ty máš? To jsi mohl počkat na mě, na můj battle ram. Co to je za barel tohle? Kámo? Co to bylo za lok? Jsi v pohodě? Dobře. Použil fireball, paráda. No proti té princezně nevím, teda jestli tohle úplně zabere, kámo, ale... Super. Dopr kvančit z takovýho elíku na tu princeznu a ona nechcípla. Jo, raketku, prosím tě, to nás zachrání v tuhle chvíli. Nějak tak jsem se snažil počkat. Teda, že by to nějak pomohlo. Zvláštní. Na tohle prdím. Zbytečný bránit, to říkám. Tady Danny by to mohl uraketovat, svého stranu. Já počkám, až vystřelí fireballku, do té doby nemůžu udělat nic. Teď přijde ta fireballka. Oni už k tomu určitě procyclili. Dobrý. Máme pravou stranu. Ups. To byla nejrychlejší vystřelili fireballku, jdeme. Šup, není čas. Kurva. Pardon za slovíčko. Davide, připrav si zep nebo něco. Ty jo, proč říkám Davide?
To už mezi tím proběhly dva hráči. Že já jsem mu to tak tolikrát řekl víc, takhle. Určitě jo, omlouvám se, vím, že seš, nebo nevím, že seš Danny, no. OK, good game. Jediná věc, která nás teďka může zachránit. Co? Danny, sorry, ale posral si to. Tak je tu ještě někdo, proti komu jsem nešel? Já doufám, že jo. Možná, že najde, si to chce opravit, tak teda. Dám mu šanci, jsem hodný člověk. Sakra, teď se nevím, co má zadek. Hoď tam ho Gridera, prosím tě. Naznačuju ti, hoď tam ho Gridera. Nebo něco. Jo, to by mohlo fungovat. Dobrý, jsme na towerce. Krásná damage a jde dolů. Mega minion ten. Hej, tak je d***l. Tak je. Dělá si ze mě prdel, nebo jako já nevím. Baví ho to mě trolo. Jo, já mám taky špatnou Wi-Finu, ale psal normálně do chatu. Takže mi neříkejte takovou volovinu, jak já to tady mám udefendit sám. Tak už zase hraje, on už je zpátky. To teda brzo no, díky kámo. Fakt vážím si toho. Je zpátky, ale jako kvůli tomu jsme to tady všechno projeli. To byl super velok, skvělý predikt. Máš jediný štěstí, teď si to zachránil. Na chvíli. Tak teď ještě nějak takhle podobně tu druhou taverku napadnout. Jsem si myslel, že tam dá toho Gianta. Teď chvilka soustředění, takže jsem byl stichal. Se omlouvám. Let's push the second tower, bro. Shit. Fuck. Sprostěrny tady jedou. Oh, Wizard si dal ránu. Oh. To bolí. Kde máš Gianta, kámo? Nejseš můj kámoš, ale. Tak tohle není prdel. Kde to najednou všechno vzali? OK, svedeme to tady na Reddyho, že mě zase nechal v té bitvě úplně samotného. Teďka, kdybych chtěl přesajklit na tři muškety. Klid! Oni mají ten graveyard. Teda to byl chytrý Hogrider, fakt to ti povím. Ten opravdu stál za to. Kde mám elík? Kde mám elík? Dej mi můj elík. Dámy a pánové, že by, Lumber, Lok, který sundá Skeleton Army. Dámy a pánové, Pome hype, Elektrovis, tři buškety na towerce. Je to tam! Zachránil jsi to. Obhájil jsi své jméno. Tohle s tou parádičkou na závěr bych to asi dneska ukončil. Já vám teda děkuju, že jste sledovali tohle video, pokud vás bavilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Zkusme u tohohle videa dát třeba takových 2000 lajků. Myslím si, že to je uskutečnitelný číslo. OK. Ještě jednou vám moc děkuju. Tady ještě píču, jestli bych s těma nešel, už nejdu. Myslím si, že video jsem už stihl natáhnout přes těch 10 minut docela spolehlivě.
Já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně. A třeba zase u nějakých clan battlů někdy jinde, nebo já nevím zase, co to tady. Čau.